Odpovědnost vlády za integrovaný záchranný systém je prezentovaná, řekl bych, přenesením a pověřením gesce za tuto problematiku na ministerstvo vnitra a detailnější rozpracování bude zajišťováno v podstatě zákonem o krizovém řízení a integrovaným záchranným systémem. V rámci tohoto zákona jsou také řešeny všechny vazby, součinnosti a vztahy mezi jednotlivými složkami integrovaného záchranného systému, tedy mezi nositeli tísňových linek volání. To nové, co v současné době k tomu probíhá, je vlastně tvorba evropského jednotného čísla, nouzového čísla 112, které bude jakousi nadstavbou nad nouzová čísla platná na území České republiky. Tedy celá problematika je plně v kompetenci ministerstva vnitra jako ústředního orgánu za veřejný pořádek a ve vymezeném rozsahu za vnitřní bezpečnost a vláda zpětně skrze přímo osobu ministra vnitra nebo zprostředkovaně přes Bezpečnostní radu státu kontroluje tuto činnost ministerstva vnitra. Nazíráme-li naši sluneční soustavu odněkud z nebeských výšin, třeba očima kosmonauta, jeví se planeta Země docela poklidně. Pod ochranou vrstvou atmosféry vznikl na ní vzácný a ojedinělý život. Pulzuje a vyvíjí se už po miliony let s úpornou silou, ale nevždy se mu daří uniknout vlivu vesmírného světa. Nebezpečí pro život na samotné planetě se nachází přímo na ní. Sopečné a smrtonosné erupce nevinně vyhlížejících kopců pohltily v minulosti celá města a dosud ohrožují mnohá osídlení. Silná zemětřesení ničí každoročně celé aglomerace a v troskách budov pohřbívají jejich obyvatele. Příčinou nejčastějších a nejzhoubnějších katastrof na planetě Zemi je ovšem samotný člověk. Geografická poloha České republiky je svým způsobem velmi výhodná. Její obyvatelé se během celých generací naučili bránit se nebezpečí nejrůznějšími způsoby. Čelit katastrofám regulací vodních toků. Před atmosférickými výboji se chrání dnes už samozřejmými bleskosvody na každé budově. Spolu s dalšími prvky ochrany vytvářejí důmyslnou soustavu opatření před náhlou pohromou. Mimořádně prudký technický rozvoj a růst průmyslové výroby dovedl společnost k vědomí vybudovat optimálně možný systém, jimž by vzdoroval katastrofám způsobených člověkem. Ať již jeho neznalostí či nedbalostí, nebo selháním materiálu, či poruchou zařízení. Takové nehody vznikají i zcela nečekaně a často velice zákeřně. Přes veškerou prevenci nejdůmyslnějších zabezpečovacích způsobů a na rozdíl od přírodní hrozby je nelze dost dobře předvídat. Ale i v takových případech se může společnost mimořádným událostem bránit. Rychlou záchranou ohrožených životů, odborným zásahem proti šíření důsledků havárie a včasnou likvidací škod, které způsobí. Potenciální nebezpečí však vzbuzuje v každém občanovi určitý pocit neklidu a svým způsobem i nejistoty. Existuje pro operativní zásah při rozsáhlých haváriích u nás systém, jako je tomu u zkušenějších a vyspělých zemí? Takové otázky si právem klade naše veřejnost. Bylo by ovšem nešťastným omylem domnívat se, že tradice obecních hasičů pozbyla v moderním vývoji svou nezadatelnou funkci. Vedle obrovské funkce kulturní plnili dobrovolní hasiči i v dobách nejhlubší totality úlohu elementárního zabezpečení fyzické jistoty občanů i v takových místech, která byla někdejším úřadům lhostejná. Sledujeme-li však současné potřeby plošného rozmístění sil a prostředků jednotek požární ochrany, zkvalitňujeme i pro tuto občanskou iniciativu účinné a společensky prospěšné uplatnění. Ukazuje se, že samotná existence jednotky nestačí pro garanci určité úrovně zabezpečení občanů.
Elektrická požární signalizace je pouze jedním z prostředků zabezpečení požární ochrany. Elektrická požární signalizace nám zabezpečuje detekci a lokalizaci místa požáru a jeho následnou signalizaci a zajišťuje tím ochranu majetku a osob. Dále nám umožňuje ovládání i určitých periferních zařízení, jako jsou zařízení bránící šíření požáru, vzduchotechnická zařízení systému měření a regulace a tak dále. A samozřejmě musí zabezpečovat přenos na polu centralizované ochrany hasičského sboru, tak aby byl zajištěn výjezd hasičského sboru na místo vzniku požáru a jeho následná likvidace. Když mluvíme o tom, že systémy EPS jsou pouze jedním z prostředků požární ochrany objektů, musíme na tomto místě zmínit i samočinná cizí zařízení. Samočinná cizí zařízení jsou zařízení, která na základě určitého signálu automaticky spustí proces, který zamezí vzniku nebo šíření dalšího procesu. Tato samočinná cizí zařízení pracují na různých principech. Můžeme rozdělit na samočinná cizí zařízení plynová a na samočinná cizí zařízení vodní. Ta plynová samočinná cizí zařízení využívají několik médií, které pracují tak, že zamezí přístupu kyslíku do místa vzniku požáru a tak ten požár udusí. Hasiči mířený příjem BPP 700 vyhlašuju poplach, výjezd na požár, tlučné, příjem. 700, já 21, rozumím. V poslední době se neustále zvětšuje počet zásahů také u jednotek dobrovolných hasičů obcí tím, že jsou zařazeny do systému plošného rozmístění sil a prostředků jednotek požární ochrany. Určitý objem základního vybavení hasičů tohoto systému sice existuje, nicméně panuje jistý napjatý vztah ve vybavení těchto jednotek technikou. Prostředky ze státní dotace na vybranou požární techniku nepokrývají přirůstu cen ani nutnou prostou obměnu techniky. Nebezpečí poruch zastaralé techniky, která je extrémně zatěžována, je velké a může nepříznivě ovlivnit průběh zásahu. Například současná cena cisternového automobilu na podvozku Lias nebo Tatra T815 je 5 milionů korun, což je 740% ceny z roku 1986. Cena žebříku s dostupnou výškou 30 metrů stojí nyní téměř 18 milionů korun, což znamená, že během 10 let jeho cena vyrostla o 3820%. Kromě toho nevyhovuje ani jeden domácí podvozek pro účely rychlých zásahových automobilů a proto je potřeba nakoupit zahraniční výkonné vozy. Rozdělování státních dotací podle momentální aktivity dobrovolných hasičů se ukazuje jako neúnosné, protože nezaručuje, že technika bude využívána pro více obcí. Bere to k nízkému zhodnocení vynaložených nákladů při malém počtu výjezdů. Například k výjezdu požáru dochází u tisíce dobrovolných veřejných požárních sborů jen jednou za rok. Požární ochrany se dotýkají dva systémy. V prvé řadě je to integrovaný záchranný systém, ve kterém jednotky požární ochrany sehrávají rozhodující úlohu. Jednotky jsou zde hlavní složkou tohoto systému. Dále je to systém plošného rozmístění sil a prostředků jednotek požární ochrany na území České republiky. Ten poslední jmenovaný systém schválila vláda České republiky svým usnesením se 646 z roku 1994 a jeho hlavním motem je zabezpečit občanu ochranu životu a majetku v závislosti na stupni požárního nebezpečí v obcích. Ten systém je systém vnitřní organizace jednotek požární ochrany, stanoví míru, množství sil a prostředků, které se dostaví do každého katastru obce, stanoví jednak jejich množství, jednak čas, ve kterém je občanu poskytnuta pomoc. V rámci toho systému jsou jednotky děleny do kategorií. My v tom systému využíváme jak profesionální, tak dobrovolné jednotky. Nám nejde o to stanovit nebo omezovat práva obce při budování jednotek požární ochrany. Jde o to účelně využít možnosti jak regionálních jednotek, tedy zejména hasičských záchranných sborů okresu, tak místních jednotek, sboru dobrovolných hasičů obcí.
využitím těchto obou vlastně hlavních komponentů plošného rozmístění síly a prostředku se tedy vytváří určitý normativ pro poskytnutí pomoci. Tento systém je velice účinný, je platný nejenom pro požáry, ale i pro další velkou oblast činnosti jednotek požární ochrany, které jsou tzv. Technické zásahy. To jsou zásahy, ve kterých jednotky požární ochrany poskytují pomoc a provádí záchranné práce při dopravních nehodách, olejových havárech a únicích nebezpečných látek. Integrovaný záchranný systém slouží ke koordinaci činnosti záchranných služeb v návaznosti na státní správu a samosprávu. Základními složkami, které udržují v integrovaném záchranném systému nepřetržitou pohotovost pro ohlášení vzniku havárie a pro schopnost rychle zasáhnout, jsou hasičský záchranný sbor, zdravotnická záchranná služba a policie České republiky. Podle charakteru a rozsahu havárie působí v integrovaném záchranném systému další složky, zejména civilní ochrana, hygienická služba, báňská záchranná služba a další. Odpovědnost zařízení integrovaného záchranného systému má ministr vnitra, přednostové okresních úřadů a primátoři statutárních měst. Ministr obrany na žádost ministra vnitra rozhodne o nasazení vybraných sil a prostředků armády České republiky. Ministerstvo hospodářství umožní pro potřebu integrovaného záchranného systému využití opatření hospodářské mobilizace, zejména krizových plánů. Územní představitelé státní správy jsou odpovědní za likvidaci havárií na svých územně správních celcích. Zařizují havarijní komise, jejímiž členy jsou vedoucí pracovníci složek integrovaného záchranného systému, zástupci orgánů státní správy a samosprávy, případně zástupci občanských iniciativ. Operační středisko integrovaného záchranného systému je přičleněno k operačnímu středisku hasičského záchranného sboru. Velitel zásahu řídí odstraňování následků mimořádné události do doby, než tuto událost převezmou orgány státní správy. Hasiči Plzeň. Dobrý den, prosím vás, můžete nám nějak pomoct, já jsem hlásil záporočeský elektrárny. Kalamarská třída byla na konci Plzně dostaná z výbuchu plynu v potelně. Máme v druhém patře dva uvěřitelní pracovníky, už to hodí všechno plamenem. Potřebujeme od vás rychle pomoct. Moje jméno je Moule, telefonní číslo 53 72 87. Prosím vás, ale rychle. Prosím vás, počkejte chvilku na hlavní třídě, my tam za chvilku dojedeme. Ano, čekáme vás. Děkujeme za pomoc. Prosím vás, ne. Pozor, pozor, požár budovy, záchrana osob z druhého patra, k výjezdu se připraví Lias, Tatra, Žebřík. Výše škod požáru a mimořádných událostí je funkcí času. Včasnost zásahu jednotky požární ochrany je závislá na době dojezdu. To je době, kdy se jednotka dostaví na místo události po vyhlášení poplachu. Včasný zásah závisí v převážné míře na existenci a rozmístění hasičských záchranných sborů okresů s dobou výjezdu do 2 minut po ohlášení události. Na běžný požár je třeba 6 až 8 hasičů. V současné době však s výjimkou okresních měst není ještě obsazení jednotek takové, aby byl dodržen alespoň výjezd 4 hasičů v daném časovém limitu. Situace se vyřeší systémem plošného rozmístění jednotek požární ochrany na území České republiky tak, aby základní úroveň garantované pomoci byla řešena nahrazením minimálně 3 jednotek požární ochrany ve stanoveném časovém limitu. Doby dojezdu jednotek požární ochrany jsou od 7 do 25 minut v závislosti na požárním nebezpečí konkrétního území. Ve srovnání ku příkladu s Dánskem, Švédskem, Finskem nebo s Francií jsme na tom poněkud lépe. Ale v Německu nebo ve Velké Británii dojíždějí hasiči k místu havárie v centrech velkoměst dokonce do 5 minut. Plošné rozmístění přináší významné efekty.
snižuje velikost škod způsobených požáry a mimořádnými událostmi. Uchráněné hodnoty a počet zachráněných osob dokazují, že se prostředky vložené do požární ochrany rychle vracejí. Vždyť na jednu vloženou korunu do požární ochrany připadá 8 korun uchráněných hodnot jen při požárech. Zavedenou normou pro dojezd první jednotky hasičů se snižují i škody ročně o 150 milionů korun a pravděpodobnost záchrany lidského života se strojnásobuje. Výhodou pro velitele jednotek požární ochrany při zásahu je výkonná pravomoc požádat právnickou a fyzickou osobu o pomoc, ať již o věcnou nebo osobní. V tomto případě přivolává velitel další pomoc. U dopravních nehod zasahují v rámci požární ochrany především předurčené jednotky hasičských záchranných sborů okresů. K jejich výhodám patří okamžitá akceschopnost. Výjíždějí do 2 minut od ohlášení události. Plošné rozmístění na území republiky, které koresponduje s hlavními silničními trasami, jednotné tísňové telefonní číslo 150 pro celé území republiky a speciální vybavení. Zatímco ještě v roce 1983 zasahovaly jednotky požární ochrany při dopravních nehodách 200krát, pak v roce 1995 se zúčastnili již zásahu u 7971 dopravní nehody. Díky své operativnosti nemá tato služba u nás konkurenci. Při řízení zásahu se postupuje v souladu se zásadami integrovaného záchranného systému. Podíl jednotlivých složek je následující. Neodkladná zdravotnická záchranná služba poskytuje přednemocniční lékařskou péči. Policie vedle šetření dopravní nehody řídí dopravu v místě nehody, uzavírá místo havárie před nepovolanými osobami, poskytuje pomoc postiženým účastníkům nehody. Jednotky požární ochrany kromě již zmíněných odborných zásahů, to je hašení požáru, vyprošťování zraněných osob z vozidel a poskytování předlékařské první pomoci před příjezdem zdravotnické služby, zasahují na unikající nebezpečné látky, ohrožující zdraví a životní prostředí. Máme hlášenou dopravní nehodu Unířán, jsou tady 2 zraněný, 1 těžce zraněný, můžete přiletět, příjem. Takže ve 20. minutě bude se dát do hodných sluních na Porech, veze 2 pacienty z dopravní nehody. Kluci, uděláme tuhleto, jo, jak jsme říkali? Tady nevím, nemůže se s vrtulníkem spojit a budou oba na emergenci. Díky rychlému zásahu a včasným zákrokům se podařilo zachránit životy osob i minimalizovat škody způsobené havárií. Přestože během pouhých 7 let stoupl počet zachráněných osob ročně o více než 100% a počet požárních zásahů se strojnásobil, stoupá v tomtéž časovém rozmezí počet olejových havárií a úniků nebezpečných látek přímo hrozivě. Dosáhl 10násobku. V případě živelních pohrom a mimořádných událostí se škody mnohdy ani nedají vyčíslit. Pokud ovšem jednotka požární ochrany podstatně omezí množství uniklých nebezpečných látek nebo uhlovodíků, například do vodní nádrže s pitnou vodou, nelze pochybovat o prospěšnosti takového zásahu při uvážení následků takové nehody.